Ale já teďka je mým úkolem uvést Vojtu Koteckého. Vojtěch Kotecký je český zoolog, publicista, ochránce životního prostředí, vystudoval systematickou biologii a zoologii na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Od roku 1992 pracoval v občanském sdružení Hnutí Duha jako programový ředitel. Je členem Rady vlády pro udržitelný rozvoj a Rady surovinové politiky Ministerstva průmyslu. Rok předsedal Friends of the Earth Europe, federaci ekologických organizací z 30 zemí celého kontinentu. Publikuje články týkající se ochrany přírody a ekologické politiky i tedy v denním tisku Vesmíru, literárních novinách Sedmé generaci, Mladé frontě Dnes, Hospodářských novinách, Respekt. Nebudu je jmenovat úplně všechny. Takže Vojto, předávám slovo. Děkuju, pěkné odpoledne a děkuju za pozvání. A já se pokusím vytáhnout jeden rozměr předsednictví nebo ekologické agendy předsednictví, o kterém tolik nemluvíme a možná bude transformativní. Transformativní v tom, že my jsme právě teď v momentu, kdy se možná nejvíc za celou generaci začíná proměňovat evropská ekologická politika. Evropská ekologická politika v posledních 20 letech bylo klima. A pak to ostatní. Bylo to proto, že poté, co jsme několik desítek let víceméně per partes řešili ekologické problémy, objevili jsme problém, připravili jsme na něj legislativu, vyřešili jsme ho, pokračovali jsme dál, tak jsme někdy kolem roku 2000 začali zjišťovat, že tady před námi stojí komplikovaný, mnohorozměrný, daleko sáhlý problém, který nemůžeme řešit tímhle per partes přístupem, kde budeme potřebovat systematicky napříč ekonomikou přicházet s transformativními iniciativami, které začnou měnit pobídky, vytvářet mantinely a změní ekonomické poměry tak, aby začalo být výhodné nastartovat nízkouhlíkovou ekonomiku. A dělali jsme to v zásadě pod tlakem globálního rámce. Byl to vznikající mezinárodní multilaterální rámec, který jednotlivé státy světa, včetně Evropské unie, nutil přicházet s transformativními nízkouhlíkovými iniciativami, které by začaly snižovat naši závislost na fosilních palivech a další zdroje emisí skleníkových plynů. Postupně zjišťujeme, že je tady vlastně ještě druhý komplikovaný, mnohorozměrný, dalekosáhlý environmentální problém, který potřebuje podobný přístup k řešení. A tím je to, čemu obvykle říkáme příroda. Takové ten téma biologická diverzita, úbytek biologické diverzity, přečerpávání přírodních zdrojů, degradace ekosystémových služeb. My zjišťujeme, že na toto téma budeme také potřebovat podobný přístup, jako jsme použili v případě změn klimatu. A to se začalo stávat významným motivem evropské environmentální politiky v posledních zhruba 2 nebo 3 letech. A pokud je jeden moment, ve kterém to začne být dobře vidět a ve kterém se to začne promítat do české environmentální politiky, do evropské environmentální politiky, tak to bude právě české předsednictví. Jako ostatně už to začal naznačovat v některých bodech Honza, mluvil o tom Patrik, objevuje se tady několik důležitých iniciativ, které podobně, jako jsme před 20 lety začali systematicky řešit klima, otevírají cestu k tomu, abychom podobně začali systematicky řešit přírodu. Já se pokusím vytáhnout ty plus jednu z nich, myslím, že o všech z nich už tady byla více či méně řeč, ale možná má smysl se na ně podívat podrobněji. Každá jsou trochu jiná. Jedna z nich je legislativa, která se začne projednávat právě během českého předsednictví. Druhá se už řadu měsíců projednává a české předsednictví bude mít důležité úkoly v pokračování jeho projednávání. Třetí je projekt, který se ve skutečnosti během českého předsednictví projednávat nezačne, ale už patrně by se měly otevírat nějaké předběžné politické diskuze. A čtvrtý je ten multilaterální rozměr, o kterém tu už byla řeč. Tím prvním je samozřejmě celá velká legislativa o ekologické obnově, která možná v té změně jde ještě dál, protože vlastně mění přístup evropské politiky ochrany přírody oproti všemu, co jsme znali za posledních asi 120 let. V posledních zhruba 120 letech celá evropská politika ochrany přírody
od té doby, kdy začala vznikat ve střední Evropě na, před první světovou válkou, byla založená na tom, že chráníme památky, chráníme to, co zbylo. Zbývající fragmenty přírodních biotopů, mizející druhy, geologické, vzácné geologické útvary, staré stromy a podobně. Chránili jsme to, co nám zbylo z bohaté přírody, vytvářeli jsme přírodní památky, chránili jsme přírodní památky, podobně jako jsme po desetiletí pečovali o památky historické. A to se právě teď mění. Protože v posledních několika letech jsme začali přicházet na to, že zatímco jsme takhle vybudovali docela dobrý systém ochrany přírody, tak se nám mezi tím naprosto změnila krajina okolo těch přírodních památek, ze které příroda zmizela. A proto se začíná v posledních několika letech a nikoli překvapivě to začalo v takových těch hodně vyčerpaných zemích, jako je Nizozemsko, Velká Británie a podobně, se začíná mluvit o tom, že potřebujeme přírodu nejenom chránit, ale že ji budeme potřebovat také obnovovat. A na to konto přichází Evropská komise s návrhem legislativy o obnově přírody, Nature Restoration Law, kterou měla zveřejnit už v březnu po této kvůli válce. Odložila tuhle chvíli datum anoncovaného předložení, je 22. červen a všichni s napětím čekáme, jestli to skutečně toho 22. června nastane. Měla by to být legislativa, kterou komise navrhne členským státům, aby se domluvili na rámcových cílích, kam chtějí v obnově přírody v příštích desetiletích dospět a stanovili nějaké konkrétní procedury, instituce, které budou obnovu přírody zajišťovat. Další slide, jestli můžu. Druhým velkým tématem, o kterém už se několik měsíců debatuje, je nařízení, které má hrozně dlouhý a komplikovaný název, ale můžeme mu jednoduše říkat nařízení o odlesňování, legislativa, která se dívá na to, jak by Evropa měla chránit přírodu někde jinde než v Evropě. My jsme si zvykli, že ochrana biodiverzity v Evropě rovná se ochrana evropské biodiverzity, ale to neplatí. Evropa ve velkém došlapuje velkou ekologickou stopou také na části světa za svými hranicemi. Odhaduje se, že Evropské unii je asi 2,7 milionů čtverečních kilometrů zemědělské půdy a odhaduje se, že komodity, zemědělské komodity, které sem dovážíme a tady spotřebováváme, potřebují ke svému vypěstování další asi milion čtverečních kilometrů, což v řadě míst vede k velkým dopadům v konverzi biotopů, odlesňování, ničení savan, stepí a podobně. Evropská komise navrhla, aby se Evropská unie domluvila na legislativě, která stanoví, že firmy, které dováží některé komodity, které nejvíce přispívají k odlesňování, budou muset zajistit, že čerpají pouze ty komodity, pouze konkrétní, z konkrétních zdrojů, kde odlesňování nedochází. Vede se debata o tom, jestli se ta legislativa má vztahovat jenom na odlesňování, anebo také na ničení dalších přírodních biotopů, jako jsou savany, mokřady, anebo stepy. Debatuje se o tom, kterých konkrétních komodit by se měla týkat a jestli by se ten seznam neměl o trochu rozšířit. Nicméně to debata, která už se několik měsíců vede a ve které české předsednictví bude pokračovat. Třetím tématem, o kterém bychom asi měli zmínit, je půda. Evropská komise loni na konci roku přišla se strategií ochrany půdy v Evropské unii do roku 2030, ve které je řada dílčích, partikulárních, velmi zajímavých a užitečných iniciativ a několik poměrně ambiciózních dlouhodobých cílů. Počítá se s tím, že už během této dekády bychom měli podstatně zmírnit míru degradace zejména zemědělské půdy. Navrhuje, aby se evropské státy domluvily na tom, že do poloviny století úplně přestaneme s čistým záborem půdy, zatím nevyužívané půdy pro výstavbu a začneme tím lépe chránit ornou půdu před zástavbou dalšími budovami nebo infrastrukturou. Zároveň komise anoncovala, že by v příštím roce, v roce 2023, chtěla přijít s konkrétním návrhem legislativy, který by tuto strategii promítl do konkrétních závazných záměrů. Ta legislativa nebude v českém předsednictví ještě na stole, nicméně je to příležitost otevřít předběžnou politickou debatu o tom, co by si členské státy představovaly, že by v takové legislativě měla být a nakolik by měla být účinná. A poslední bod, který samozřejmě má smysl zmínit, je ten multilaterální rozměr, o kterém už byla řeč. Už tady
několik let se vede debata o tom, že by podobně jako máme pařížskou smlouvu na klima, měla vzniknout nějaká pařížská smlouva na biologickou diverzitu, vedou se o tom mezinárodní jednání, kvůli covidu byla několikrát odložená, v tuto chvíli, jak Honza popisoval, možná proběhne finální vyjednávání, možná bude v srpnu a možná bude v Číně, ale nikdo nevíme, jak to bude, nicméně je to zase ten klíčový multilaterální rozměr, ve kterém by české předsednictví mohlo promluvit nejenom do debaty uvnitř Evropské unie, ale za Evropskou unii do globální diskuze o tom, jak se svět může vypořádat s globálním úbytkem biologické diverzity, zastavit ho a začít přírodu vracet do našeho světa. Děkuju. Tak já taky děkuju.